Teď by tam měl být i zvuk. A měl by stačit jen ten mikrofon. A teď by tam měl být i zvuk. Jo, a já se slyším dvakrát, že pecka. Už bych se měl slyšet jenom jednou. Nice je zvuk, jo, jednou něco funguje. Jo, jinak konečně se můžeme kouknout na ten mikrofon, který mám. Tady mikrofon. Nice boy. Fakt, leva, pravá. S zesilovačem. Tady s filtrem. A tady jsem já, super, teď jsem tu kameru dal tak, že nejsem v záběru. A že já jsem s tím hýbal. No to je jedno. No, pokračujeme teda ještě na úvěr. Na úvod věcma, které jsem teda dostal a pak se konečně dostaneme do toho VRka. Takže vlastně největší věc, co jsem asi dostal, to není vidět, je vlastně replika světelného meče Darth Talona v NeoPixel verzi. To vlastně znamená, že celá ta čepel je pokryta ledkama a umožňuje to vlastně potom mít nastavené věci, kde každá ta ledka dělá svoji věc, takže vlastně když to zapnu, tak se vlastně postupně v té čepeli zaplá každá ta jednotlivá ledka. Je to vidět lépe, pokud to třeba zpomalím. Ten zážeh. Co když se koukneme na, kde to je setup? Ne, v setupu to není. Data modifier? Jo, v data modifieru. Tohle je speed 5, to je klasická speed, ale když dám třeba speed 1, tak jsem dal speed of 10 omylem. Co? Dítě ve mně závidím. Přesně tak. Tak, když teď najdu, kde se to zapíná, tak teďka by to mělo být na speedu 1. Takže by vlastně mělo jít vidět, jak se jednotlivě každá z těch ledek zase zapíná. No a tím, že je to vlastně ta NeoPixel věc, tak se s tím dají dělat různé srandy, jako třeba měnit ty ignity. Tohle je Ignite Predator, což nevím, jestli na tom streamu jde dost slyšet vlastně, ale když se to zapíná, tak tam je vlastně zvuk Predatora, jako když je na lovu. Je to tam slyšet nebo ne? Jo, je to tam slyšet, pecka. No a umí to potom vlastně, teď hlavně nesmím přepnout na Sounds Font, protože Sounds Fonts jsou vlastně šablony, nebo jakoby fonty, ale nejsou jenom sounds, nemění to jenom ten sound, mění to úplně celý ten. Takže vlastně poprvé, když si chcete něco nastavit, tak je třeba prvně si najít ten Sounds Font a pak si tam doladit k němu ten zbytek, protože když měníte ten Sounds Font, tak se tam mění i všechny věci, které jsou připojené k tomu Sounds Fontu. Jako je právě ten zážeh, swing, nárazy, všechno, jo? Takže vlastně Sounds Fonts jsou celé portfolia, které připíší úplně všechno. Ale my se chceme kouknout vlastně jenom, nebo já vám chci ukázat, vám je to úplně šumák, na ty blade efekty, ne, na ty zážehy. Takže to byl Predator. Tohle je křížový. Joha, moment. Ono se to nemění, když to není zaprý. Jo, furt je to na té jedničkové rychlosti. Když se vlastně kouknem, tak to vlastně začíná nahoře i dole, překříží se to a pak to zase vyjede celá ta čepel. Fakt, teď jsem přepl. Tohle to chci. Já bych to chtěl, abych tam byl celý zabraný, ale... Nebo ne já, ale jakože ta čepel, ale... Je to 80 centiáků veliký, no. Teď zase nebude slyšet audio, bo nemám mikrofon blízko. Já mám zase blízko mikrofon, ale děláme kamera. Takhle to vidět asi nejvíc té čepele. Tak. Jo, světelný zážeh.
Rozbita čepel. Jo, tohle je pecka. Já samozřejmě to umím měnit i barvy, jo, když kliknu na správné tlačítko. A může to, tím, že vlastně každá ledka se dá nastavit zvlášť, tak to může mít třeba i barvu duhy, whatever, úplně cokoliv. Nebo i jde tam vlastně nastavit hloubka té červené, jo, prostě klasický RGB kolečko. A tam si můžu nastavit tu hloubku, jak moc to má být červené. Tohle to nevím, kdo vymyslel, tohle to je prostě... Prostě proč? Tyjo, nepochopím. Ten sputtering je strašně rychlý. To je prostě jenom rychlý zážeh a... Hej! Já mi to vyplo. To mi došly baterky nebo přes takovou aplikace? Ne, jenom aplikace. Tohle je standardní zážeh. A po standardním zážehu je vlastně zase Predator. Pokud se nepletu. Jo. Ten Burst Ignition se mi hodně líbí. Co to pak má? Má to pak samozřejmě, jak se ptal, tak to má vlastně i ty swingy. Teďka vlastně dám emulaci toho swingu, protože kdybych šel swingovat, což půjdu, tak vlastně pravděpodobně uslyšíte ten zvuk. A teď mi ta aplikace přestala nějak plnit ty funkce. Dám tam zase zážeh 5, 4, 5. Data Modified? Ne. Blades? Ne. Saber Control? Jo, Saber Control to je. A ten swing. Jo, momentálně tam mám. Tak je to apka z Číny. Jako co chtí potom. Momentálně tam mám vlastně Sounds from Darta Maula, takže vlastně ten pohyb je dělaný na Darta Maula. A jsou tam pak vlastně steby, to je vlastně, že to jde ten až dopředu. Je tam potom melt propalování. Má to vlastně i zvuky ikonické. Samozřejmě to reaguje na clash, jo, a ten ledkový právě reaguje přesně tam, nebo měl by, kdyby byl dobře utažený, tak se reaguje přesně tam, kde to udeříte. No, teď mi to nefunguje zrovna, budu to muset ještě utáhnout, protože jak do toho prašní, tak ono se to zavyklá tady, tím pádem ty ledky začnou reagovat trochu někde jinde, než vlastně ten náraz je. Tady v této části to funguje, ale čím blíž k tomuhle to je, tak tím méně to funguje. Je tam simulace odražení blastru a co tam je ještě? No a pak vlastně ještě zaklenutí, že úplně. Tady vlastně zaklenou 2 meče a jakoby řekněme, že to jiskří, jo, úplně strašně amatérsky řečeno a ne lorově přesně, ale tak. No, já se teď přesunu na klasickou VR pozici, hodím tam 2-3 swingy a pak se pustíme teda do toho Behemoutha.
Takže, to je klasicky teda můj VR prostor. S tím, že vlastně vždycky je to zabrané od tady téhleté skřínky dál. Jo, vzal jsem si na to i oblek, proto mi to oblíkání trvalo tak dlouho. A já vím, že teď už není slyšet, ale můžete si asi představit, že prostě tady frajeři tady s tím. Až buknu do poličky, bude to fajn. Hej, ne, já jsem to měl to vypočítat. To VR je mnohem nebezpečnější na ten prostor než tohle. Vlastně poslední věc, co to ještě má, tak to má vlastně... jasně, mikrofon tam, kamera tam. Tak je mikrofon. Tak vlastně ovládání pomocí pohybu. Což vlastně normálně je zážeh prostě kliknutím tlačítka a pak na sežehnutí to je 10 vteřin zase držet, což je nepraktické, ale motion control má, že stačí vlastně pohnout zápěstím, takže pohnu zápěstím a ta věc se někdy rožne. Tak. A když s tím zase pohnu, tak se vypne. Ale říkám, nemám to dost utažený, takže tohle jsem tam dělá problém. Jo, když je to dolů, tak vlastně není to tolik vyvyklaný a tak to reaguje líp. Jo. Tak samo, ty efekty, jak tam byl ten step, melting, crash, to všechno je vlastně je tam návod s pár řádkama, jak je vlastně aktivovat pomocí motionu, aby to prostě třeba při natáčení potom vypadalo plynule ty efekty, že přecházely, jo, že fakt prostě do něčeho stabnete a meltujete to a začne prostě svítit tady ta špička na konci. A nic, no jo, no. Moment, teď to vyjde, jo? Nejhůř to reaguje, když je to asi svisné. A teď to funguje i takhle? No, paráda. Jako ještě jsem se nerozhodl, který ignition si tam dám, ale ten Predator mi přijde jakoby na takovou tu fancy ukázku. Dobrý, jo? Se Star Wars lorem vůbec nic společného to nemá. Trvá to dlouho, i na té 5. Navíc mám pocit, že vlastně ta rychlost zažehuje jenom vlastně, jak to načítá červeně, že vlastně ta předehra toho Predatora je pořád stejná jak na 1, tak na 5. No. Vtip je, že vlastně tohle je světelný meč Dart Taron. Ale já jsem si objednal Talon z L. Takže mám zatím tohle, jsem v jednání se společností, co mi to poslala, že by mi zaslali vlastně prázdného toho Tarona a já si vlastně změním tu desku uvnitř, jo, rozmontuju to, vytáhnu to vlastně, když se kouknem. Teď už jste tak vůbec nevím, jestli mě pořád ještě slyšet. Tak vlastně tady je ta deska. Tohle celé se vlastně vytáhne a dá se to do jiného toho meče. Tady je baterie a klasický prostě C-čkový port, jo. Jsou ještě starší verze, kde je ten port kulatý a je tam to čínské nabíjení, ale většina už z nich má vlastně ten C-čkový. A tady vlastně dole pak ten reproduktor, který jste celou dobu poslouchali. Já přemýšlím, jestli pak budu mít ten nový kryt, ten, který jsem si opravdu objednal, tak přemýšlím, že bych do toho dal třeba nějaké svoje staré RGB, protože ta čepel je pěkná, jo, fakt je to pěkný, je velká, má nějaký charakter svůj a o charakteru té postavy, která vlastně ten meč nosila, si ještě přečtem z encyklopedie světelných mečů a pak už teda půjdeme na to VR-ko, jo. Každopádně s tím mečem se neloučíme, protože vlastně mám tam, když to ukážu, tak tady vlastně mám jeden světelný meč a tady dole je vlastně druhý, takže vlastně dokud nezměním tamto, jo a tady můžete vidět Spider Droida, takže vlastně tam mám další Star Wars věci, hlavně Lego, stíhačky, ATT, Asočiny Strupry, Obi-Wanovu jednotku a Anakinovu 501. a koukám, že Anakin se mi tam valí zrovna na zemi, no. A taky nějaký ten super droid.
Klid. Jo, tady encyklopedie světelných mečů. A vlastně na straně 130 ten nemám. Jako ještě bych mohl ukázat vlastně Obi-Wanův RGBčkovej, ten tady mám na výstavce v druhé části pokoje. A pak mám nějaké custom sabery. 130. Tak jo, že nekecám. Tak tohle je vlastně ten meč. Jo, Taron Malicos, pardon, on nemá titul Dart, on jenom padlý Jedi. A jestli jste ji sledovali nebo viděli Fallen Order, tak vlastně je to záporák na Datomiru. Pár vět k tomu. Taron Malicos, jeden z nejrespektovanějších generálů klonových válek, přežil rozkaz 66 a jeho následky díky tomu, že se ukryl na silou obývanou planetě Datomir. Následně přišel o rozum, podlehl vábení temné strany síly a vytvořil armádu z místních bratrů noci. Ve hře Star Wars Jedi Fallen Order se hráč s Taronem Malicosem, nadabovaným hercem Liamem MC Intirem, utká přibližně v polovině. Má nahou hruď, pokrytou rituálními jizvami a jeho divoký účes a rozcuchané vousy jasně naznačují jeho šílenství. Je zběhlý v používání dvou světelných mečů současně a s použitím síly metá velké balvany. Hráč, hodcoby Cal Kestis, může porazit pouze s pomocí sestry noci Meryn. Oba světelné meče Tarona Malicose mají mosazné doplňky a černou držákovou rukojeť. Horní mosaznou část dílce nad zužením zdobí vzor složený z leštěných a matných prvků. Z emitorového kroužku, umístěného mezi dvěma kovovými hroty, vyzařuje červené laserové ostří. No a to tak asi stačilo k vašemu šikanování a pustíme se do toho VRka. Počkejte, který? Já mám ETA, Anticlass, Interceptor. Jak dlouhý mám ten kabel? Já mám přímo tady, v rohu. Kulový tam vidím. Jo? ATT. Jo, vlastně nemám mikrofon v kameře. Já tady v rohu mám teda ATT. Nemám rád AT-AT, strašně mainstreamová věc. Pak tady mám Battle Droidy základní, Super Droidy, Pavouka, 501. Asočina jednotka. Tam je potom Kenobiho jednotka, takže vlastně 212. batalion, pokud se nepletu. A nahoře je vlastně Mando, Rex, Anakinova stíhačka a Yoda z R2-D2 ve svojí stíhačce. A je starý, a prášky na klouby, no. A pak mi samozřejmě líbí Anakinovi meče. Ale Anakinovi meče jsou taky strašně předražený, tyjo. To stojí, já nevím kolik, 21 000 prostě stojí jeden Anakinův meč. Já nevím, jak se na tu kameru by mě bylo vidět. Tak prostě budete koukat na můj prsní hruď a svaly, no. Je strašně cool, ten opasek se mi líbí. Tak takhle budu chodit nakupovat do hrušky. Je pecka. No a pak vlastně na druhé poličce tam mám ještě Vizru. Předtím, než ho vlastně v Mandalorianovi zabije vlastně císařská stráž. Mám tam Dartha Maula z první epizody s Qui-Gon Jinnem, jak chrání Anakina. A mám tam Obi-Wanovu stíhačku, jak jede na Kamino. Jako ten úplně vpravo nahoře.
Pak je tam vlastně ze seriálu Ahsoky ta bitva na té planetě mimo okruhy. Jak tam bojuje Ahsoka s Matkou noci. A je tam ten Death Trooper, což jsou vlastně mrtví Clone Trooper při oživení z magií matky. A mám tam nalodění na Ježiši. No, na tu loď. Ukaž obrázek čeho? Jo, tam ten. ATT obrázek? Ach jo. Mám tam nahoře ATT obrázek, to není moc vidět, já tam s kablem nedojdu, protože ten počítač je... Daleko. Co mám sundat? To je daleko. Ach jo. No, protože já nedožánu asi. Ale když už jsem, tak můžete se chvíli ukázat. Tak, mám vlastně nalodění. To je vlastně, co to je, první scéna, ne úplně z Hvězdných válek, z epizody 4. Strašně se mi líbí ta průhledná, uletěl. Tady ta průhledná kostička, která vlastně simuluje to, že jo, ten Darth Vader škrtí, Darth Vader badásky stojí prostě jenom ve dveřích. A tady tohle jsou odpalovatka těch věcí, takže vlastně, když bych to zatáhl, tak ten panaček prostě odletí, jakože byl sestřelen. Jo, a tady je pak to bojiště z Ahsoky, kde je velkoadmirál Thrawn, Ahsoka, Matka noci, Death Trooper, kde když se mi podaří sundat masku Death Troopera, tak vlastně je to mrtvý Clone Trooper, Stormtrooper s pomocí oživení magie. Ale jako to všechno jsem nedostal na rozkam, jo? To jsem dostávám v průběhu, nebo to kupuju. Co? A pak myslím, že k Vánocům, bylo to Vánoce, jsem vlastně dostal nakreslené právě ATT, protože jsem prostě republikový tank je awesome a imperiální ne. Co k tomu říct? Já tady vlastně i podpis autora. No a teď to bude zpátky. Jak se z tohohle dá jít čurat? Co to je? Jo, to je mikrofon. Teď nastavíme teda VR saběr. Noční vlk mi posílá obrázek. Jestli to bude dick pic. Okay. Tak to je asi stíhačka, na který měl to. Žlutou, jasné. No, tu červenou mám, no. Tady tuhle. Ale tu Anakinovu ne. Co tu ještě mám? Zona streamuje. A oznámení, že já streamuju. Jo, tam mám právě udělané to tak, že vlastně nahoře je plexisklo, takže vlastně ta polička je průhledná, takže vlastně ze zhora jde vidět dolů, což vlastně z pohledu zhora to pak vypadá, že ty stíhačky jsou jakoby vážně ve vzduchu nad tím bojištěm.
Ale teď říkám, teď z nějakého důvodu půlka těch postav popadaných včera nebyli, přísahám.